Ahoj, tady je Petr Štrtníček, já vás zdravím do Brna. Na Mendelovu univerzitu, vy tam máte ty kriminologický dny. Jak my říkáme, krimi dny. Já tam s váma nemůžu být. Rád bych, ale mám tady nějakou práci. Bude tam dokonce i ta moje kapela v seděsku římskýho kriminálu a budou mít automatického bubeníka, nedá se svítit, a mám ještě práci. No. A my se potkáme stejně, ale na žlutý stužce, že jo? 20. června, tak se namaslím. Jsi blbý? Stužka je 16. No tak jo. Tak čauky, já myslím, že jsme hotoví, kluci. Bože, co je? Já to kaču, ještě nemám hotovou přece. Bože, ty se s tím dáš půl hodiny. Zasněte mu ještě na to. Ukáž. I muži mají své krimidny. Co je? Tak oni se nám do toho budou montovat policajti ještě. To je výborné.